Tak Já to sám neponesu. Radku, co? Jak hodnotíš soustředění? Je to těžký. Už nemůžu, tyjo. Jel bych domů. Dobře, tak... Mám podkožní modřinu. Podkožním. Jeden. To je jako, že je tam ale není vidět. Jeden den ještě vydržíme, ne? Dopoledne. Tak mi pojď pomoct. No, jak jsi Já to sám neponesu. Jak jsi spokojený s útokama? Až na ty prostředky těch blbců dvou. Je to dobrý. Jde nám to. No a tak celkově, jak to hodnotíš zatím? No, tak jako z 30 útoků 3 zkažený, to je dobrý, ne? No a stalo se někomu něco, nebo? No, tečkoun. Tečkoun si narazil takovou kost, no jednu a když si jsem dal řetízek, tak si ještě naprask, ty vole. Teď brečí doma, že nemůže běhat. Ty jsi tomu byl nejblíž, jak se to stalo? On prostě nějak si zakop o nohu svůj. O kaničku asi. No a až pojedeme domů, budeš spokojený teda? No, až pojedeme domů, jak se ožeru. No tak s tím, co jsme naběhali, tu bude spokojenost. Určitě. Uvidíme ještě zítra. Aby se nám hlavně někomu nic nestalo. Čus.